Takže já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Assassin's Creed Unity. Naposledy jsme skončili tady u této sochy na tomhle náměstíčku. Před tímhle tím davem zabijte zločino, kašle na něj, jdem dál za úkolem. Tak jo, vypravíme se dál naposledy, no bylo to takový zajímavý, ale konečně jsme se tady Assassinem, no jo, je to tam. A můžeme se tady vypravit dál. Oh, to je na druhé straně. To není dobrý, to není dobrý. Tady nejde, jo, dobrý, jde to nějak aspoň projít. Výborně. Tak jo, tak to proběhnem. No, stali jsme se Assassinem, že jo? A je to prostě tam a je to všechno v pohodě a teď to tady vyrazíme. Zvon. No, ten zvon, to je jistota, jo. Jde o to, že třeba něco by se mohlo pokazit. A už by to stál za prd. Už by jsme něco potom mohli podělat a zdar, hele, děda. Tak jo, jdem tam, vlítnem na to. Nicméně trošku jsme přetáhli tam ten předešlý díl. Kolem půl hodiny to mělo, tak tenhle ten dáme na 15 minutek. Doufám teda. Mission. Let's get your arse in position. Don't ask questions, piss pop. I live to serve. No jo, kluku šatej, tak jo. No, nepotřebujem. Tížnost mise. Jsme přece nejlepší řízek, který si mohli vybrat. Teď jsem ho zabatoval. Zabít, no jasně, že jo. Tak to slezem. I need to deal with you. No, nevíš, to podle plánu. Dělej. Ne, ani o tu ošaj. Dobrý. No, radši to ještě sabotujeme, jo. To je jistotka. Ale, teda, no fuj. Jen tak takto. Hele, to ten špekoun. To na nás An act of desperation. What about the priest? He'll come around. Your confidence is infectious, Sivert. My boys will have the wagon ready. Here are the details. Make sure it goes smoothly. Ja, to teda nepůjde, kámo. Make sure that it goes smoothly, cretin. When have I... Murder! These bastards always have bodyguards. Well... It's time to do that before he starts screaming. Why do we hang about here when Sivert still lives? He killed Monsieur de la Serre. Patience. Sivert is not the target. Not. A jaký blbost. No nic, tak si to tady dáme po druhý, respektive vy po prvý, naštěstí, že jste to neviděli, protože kdybyste to viděli, tak se poblejete. Tak se poblejte a já budu akorát, no, prostě fakt něco hroznýho, ještě tady ten blbeček zdržuje, ty vole, kámo. Pojď. Tak, pěkně. No, tak běž, ne? Nebo, na co budem čekat? Dobrý, no už jsem myslel. Jsi říkal, no, tak snad je sejmem a... Taky, že jo? To je stejně jako divný. S tím tak strašně sere. No, už jsem myslel. Dobrý, zatím to je docela v pohodě.
Ne, myš, ty vole. Myšičko, díkáš. Co ve špatný moment zrovna? No, a jako co to mělo? Za následek jde utíkat sem někam do pryč. Patriots. These imbeciles will pick a fight with anyone. Try not to draw their attention. Shouldn't we stop them? Stop them. Avoid them. Doesn't matter. There's always more fanatics. Can't save everyone, Pispa. Well, there's a cheery thought. Ale on jde přímo k nám jeden. Tak to je fakt pěkný, jo, že hluky žijou lidi. Co to měl být? Drhačka. Ale les. Teda ten, než to vyleze. To nás furt buzeruje. I'll still be running when you're dead. Hm. To je prostě ten let. To prostě lítáme. Lítáme jak blázni. Need a break. No, on asi jo. Možná, že mi časem taky. Ne. No. Tak to už je jedno, tak to vezmeme tady tuli, no. Co strom? Je mě pokoj. A furt bude mít keci, tyvo, já ho jednou sejmu. Blbce. Ty jeho blbý keci. Co to mělo být? No zas, takový let, viděli jste to, jak se z ničeho nic odrazil a skočil takovou dálku? Ty fo. No jasně, že jo. To hrozně lítáme. Co to má být, sakra? No. No jo, pěkný. Na to kašlem, kde máme jít? No, aspoň že tak, tak jsme jim trošku pomohli. Teď teda padáme dál. Tak, aspoň že takhle. We've not seen Seaver for a year, and you're letting him walk. All because his name wasn't on a bloody piece of paper. Co to bude? Too many variables, too many loose threads. Nic, aspoň se tam mrkneme, ať tam nakoukneme. No co když se nám zase ztratil, to jsme v prdeli. No jo. Jo, to jsme se dostali do našeho ukrytu, to je výborný. Ano, what cheer? Si můžete prodat nástroje, munici a léky. No to je fakt výborný. Ale ještě jsme se nedopracovali k tomu, jak si ty léky vybere. To je někam nahoru. To jdeme nahoru, no. To taky ne. And that's bad. To prostě já ty léky nevyberu. Nevyberu je. Ne. Customs agents of France can rest easy. Arpinot's dead. Shaking down imprisoned nobles seems a bit out of his oeuvre. What are the Templars up to? If we hadn't spent the last year hobbled by your damned truce, we might know that. Here's a point, Honoré. Yep. The truce was with Grand Master de la Serre. The man's been dead for 2 years. Whoever's in charge now, you can be certain they aren't sitting idle. We might have learned more had we not allowed Sivert to escape. Sivert was there? I know your heart is set on keeping the peace, but bringing Monsieur de la Serre's killer to justice would count for something, wouldn't it? Yes, it would. But do not confuse your personal vendetta with a sound strategy. If he wants to kill Templars, let him kill Templars. Lifetime all I can. Boys ready. Yep.
Výborně. Very well. Assassin. I charge you to go to Notre Dame de Paris and to find there the Templar agent Charles Gabriel Sivert. You will learn his secrets, and when you have done so, you will bring him peace in accordance with our tenets. Yes, yes, jo. Já neboj se, kámo. Postaráme se o něj dobře. No jo, ten bude rád za to, jakou mu připravím vynalézavou smrt. Tak, a ještě my než to ukončíme, to musím najít ty tvoje zasraný léky. Tyhle je trojka. Koukejte na to, tohle je trojka. Čtyřka jsou dýmovnice, ale jak si mám vybrat ty léky, ty vole. Já tam chci fláknout ty léky, ty vole. To bude kvéčko. Kvéčko, yes. Kvéčko jsou léky, Rko je něco dole, takže něco mezi tím, to bude. Já doufám, že sám tenhle ten díl byl, sice to bylo o trošičku kratší, dejme tomu takovej rychlovčičkej díl, ale jde o to, že předtím jsme trošičku přetáhli, tohle to teda bude o něco kratší. V příštím díle, jak asi, co jsme slyšeli, tak půjdem po Sivertovi. Gabriel, Sivert a ještě nějaký jméno tam měl, ale tak to už jedno. Je to ten, který nám sejmul toho našeho opatrovníka a kvůli tomu Elise nějak asi zanevřela nebo přešla k templářům a je prostě na tom opačném břehu té velké řeky. My jsme na straně asasínu, no co se dá dělat. Takže se pro něj nejspíš příští díl, nebo možná to pro následování bude nějaký ten díl trvat, ale prostě nepřijdete o to, určitě si pro něj pro Somálce půjdem a tak koupí, co si zaslouží. Nicméně já doufám, že sám tenhle ten díl byl, ačkoliv to bylo trošičku kratší, aspoň si toho příště užijeme trošku víc, tady jsme dostali takový ten úkol a teď už to můžeme čistě pokračovat, takže já v tom vidím rozhodně plus. Nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. No a já se na vás těším v příštím dílu, takže mějte se.